Krušných horách se nachází stovky hornických památek. Většinou se jedná o zpřístupněné štoly, stoupovny, kovárny a vodní díla. V celých Krušných horách se ovšem nachází pouze dva žentoury. My stojíme před jedním z nich v saském městě Johann Georgenstadt. Tato budova je kopií původního koňského žentouru, který se nacházel kousek odsud. Ten byl ale bohužel v 50. letech 20. století zbourán. V roce 1993 se pro veřejnost otevřel současný žentour a jeho stavbu platil kompletně spolkový stát Sasko. Pojďme se podívat zblízka na tento technický unikát, který nikdy na české straně Krušných hor neuvidíte. Za chvíli dorazí do žentouru koně. Pojďme si tedy říci, co je potřeba udělat proto, aby zde mohli bezpečně pracovat. V prvé řadě koně, když se zapřahají do žentouru, tak bývají neklidní. Proto je potřeba stabilizovat rameno žentouru těmito bezpečnostními tyčemi, které je udržují v klidu, jak koně, tak celé toto rameno. Ve chvíli, kdy koně už jsou připoutáni, je možné tuto tyč zvednout a tady zaklesnout. A koně mohou vyrazit tímto směrem bezpečně. Právě se nacházíme v pyramidě žentouru. Tito dva koně dokázali nahradit práci až 8 mužů. To nejdůležitější, co se zde ale nachází, je osa žentouru, takzvaná hřídel, která je dole upevněna v žulovém kameni a nahoře je zpevněna dřevěnými krokvemi. Otáčením to osy je možné vytáhnout z hloubky až 200 metrů důlní materiál. Právě se nacházím u klíčového soustrojí celého Johann Georgenstadtského žentouru. Aby se tato celá hřídel rozpohybovala, je potřeba ji nejprve odbrzdit. To mají na starosti tyto ocelové tyče, které oddalují dřevěné trámovité brzdy, které svírají celé soukolí. A prakticky se to udělá následovně. Vysuneme dřevěný klín, vytáhneme železnou pojistku, zvedneme trám, zasuneme pojistku a celý soukolí je teďka odbrzděn. Provozu žentouru bylo potřeba 3 lidí. Kočího s jeho koňmi, naražeče a šichtmistra. Na tomto místě pracoval šichtmistr. Měl dvě hlavní úlohy. Za prvé kontroloval provoz vozíků tady dole v šachtě a jestli jezdili nahoru plné a v pořádku. A za druhé udával signály pro kočího a jeho koně.
Pokud by šichtmistr neznal dobře tyto tři základní signály, mohlo se stát, že koně by se zranili a vozíky by spadly dolů a rozmlátily se. Tři údery kladivem znamenaly běžný těžební postup a pro koně to znamenalo jít dopředu. Dva údery kladivem znamenaly změnu ve směru těžby. Pro koně to znamenalo potřebu přepsáhnout, otočit se do druhého směru a pokračovat dál. Jeden úder kladivem znamenal jednoduše zastav. Vedle budovy koňského žentouru se nachází strážní domek, v kterém najdete malou expozici o dějinách hornictví v Johanngeorgenstadtu. Also, Detlef, danke vielmals für Bergmannshabit. War ganz schickend. Und ich wünsche dir viele Gäste. Dankeschön. Aus Tschechien. Ja. Danke. Tschüss. Bitte.